Questa è la stessa. E ha una vedi. Però c'hai. Ti stop. Se se sabe se va. A capoce. Ne vi sono video. A pronto. Se mo sceo. E net. Nato jet. Per cry. Gli ospiti. Se se vi odio. Ne vi psichi. Vendor statif. A připravil se do natáčení. Ladies and gentlemen, I'm your DJ. Ahoj, já jsem Mr. Pračírka a tady to je tak trošku... Blblblbl. Ahoj, já jsem Mr. Pračírka a tady to je první díl z nový série Jak začít na YouTube. Asi nejsem ten úplně, který by vám měl radit, ale můžu se snažit vám pomoct, co potřebujete, jako techniku a tak dále. Jdeme na to. První strašně důležitá věc je, že potřebujete něco, čím budete natáčet. Je úplně jedno, či budete natáčet. Ale podmínka, která si myslím, že je důležitá, že bych dal, aby vaše videa byla alespoň ve Full HD. A to je to, že vlastně dole v tom osmém kolečku vidíte, že to video má 1080p, což mám já, to je Full HD. A pokud je to míň třeba 720p, tak to je jenom HD, ale ještě to je v pohodě a jde to, ale míň už bych asi nezačítal. Ale pokud tak chcete začít, je to jenom na vás. Prosím, pomoct. Důležitý je nečekat velkou, jako, nemít velký plány. Ne, prosím vás, takhle to nefunguje. Musíte si dát cíl, třeba 10 odběratelů, pak 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. A ne 100 tisíc. Další důležitá věc, kterou byste měli řešit, je světlo. Doporučuji setboxy, které stojí od 4 do 12 tisíc, ale to začátku postaší lampička, ale čím lepší světlo, tím lepší i kvalita. Druhá věc, vyzkoušíte oboje varianty. Vyzkoušejte si jak vlogování, tak i gaming, protože jedna věc vás může bavit prostě víc a mě prostě baví víc tady to vlogovat a hry mi už teďka vůbec nebaví, ale baví mi streamovat, což je vlastně super. Jo, nekopírujte, protože ty lidi nejsou blbí a poznaj, že jste úplně se lidi to okopírovali od jiného slavnějšího youtubera. Takže si můžete inspirovat, ale nekopírujte, je to škoda času. Škoda energie. Ale jestli to pak vy. Pokud teďka tady ty první díly, první série z toho, jak začít na YouTube, jdou hlavně vlogů. Nebo tady těm věcem, ve kterých natáčíte takové s kamerou. A potom v druhý si řekneme něco o hrách, které jsou lehčí. A je to takový pro ty lidi, kteří nedokážou o něčem uvažovat. A jsou jenom vlastně se táhnou jenom tím, co už někdo vytvořil a nedělají nic svýho. Což se jim vlastně líbí, ale
jděte s tím dílu, si vám chtěl prostě říct, co budete potřebovat. Příště se víc pobavíme o tom světle a o tom, čím natáčet. A doufám, že se video líbilo. Omlouvám se, že teďka nevyšlo video v pondělí, ale měl jsem kašel, rýmu, rakovinu kůže, nevím co všeho, ochrnulo mi ucho a prostě to nešlo natočit. A teďka už jsem pro vás připravený, aby vyšlo zase každý týden nový a nový video, protože mi to neskutečně baví, ať my to neděláme kvůli penězům, ale aby nás to bavilo. Takže to je taky rada pro vás. Pouštěte víc nový YouTube money, netočte. Děkujeme vám všem. Vidíte se hezky a ahoj!